přední části 4 schody, v zadní dokonce žádný a uvnitř nový výtah, který vás zaveze do druhého patra. Tam na vás čeká bezbariérový byt 2+1. Je v původním stavu a čeká na to, až si z něj uděláte své nové hnízdo nebo generátor pasivního příjmu formou nájmu. Velkou výhodou tohoto bytu je jeho jižní orientace, která vám pomůže stlačit výdaje za teplo. Bytů o stejné dispozici jsme prodávali v minulosti již mnoho. A jako nejlepší varianta rekonstrukce se jeví rozšíření bytového jádra na úkor této chodby, která je takovým hluchým prostorem. Navíc máte jednu zděnou příčku, druhou zděnou příčku a v podstatě tak jde jen o to vyzdit příčku oddělující koupelnu od kuchyně. A naopak ubouráním části této příčky mezi obývacím pokojem a kuchyní vznikne krásný prostor a dispozice 2+KK. Velmi příjemný je i výhled z bytu a jeho umístění v rámci Břeclavi. Přijďte se na byt podívat. Budu se těšit.